nazdar. Filmo. Já mám to oblečení víc, Marku, co sedni si, ne. prosím tě, ať mám za tebe. Marku, prosím tě, sedni si k tomu stolu. Prosím. A proč to mám dát? Takže já tu nemám Já víc. přijdu. A co máme dělat? Já vám to řeknu, až se budu. No ale chci vidět, co budeme dělat. Tamhle má. Neusmívej se na něho. Normálně. Zdar. Jejde. Ty se zvedneš. Prosím. Podívej se. Ne. Ty se, já tam ani nebudu. Ty se zvedneš a prostě a takhle ho chytneš a odejdeš. A usměješ se na něho a odejdeš. Já jsem přestal. Ty si můžeš Nedělej, evangelizuj. Dobře, tak Lukáš a jeho krásné prostředí. Klidně. Počkej, on je další. A trochu se hýbej. co začíš? No, nedívej se do kamery, prosím tě, a přemýšlej. Jo. na tebe hnusně podívat. Eli, ty to nestaň na hlavu. Já bych si dal guláš. Neber to úplně vážně. Ona to fakt natočila. Otevřeš ji a prostě jo, budeš, jakoby ukážeš něco, jakoby si jako nějaký Anička mluví. Anička papa. tou nohou nahoru. Jo? Tohle bude úžas. A houba. Jakoby vytáhneš. A pak jsem stál další věc, normálně. Jel jsem, mám ještě... Mluvte. Ještě musím mluvit. Spadni dolů. Marku, to měl být závěr do filmu.